Podaří se mi vytáhnout rookie kartu Viktora Wembanyamy z některého z těchto balíčků nebo rookie kartu Anthonyho Edwardse z Blasteru Donruss Optic, to se dozvíte v dnešním basketbalovém videu. Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanálu Absolute Card Collector a vítejte u dalšího videa. Dneska si rozbalíme nějaký basket. Přišla mi objednávka z webu cardsnation.cz, kluky určitě doporučím. Jsou to kluci z Nymburka, co vlastně dělali i basketbalový breaky a podobně. Čeká je tam taky card show, na kterou si můžete podívat 18. května, určitě doporučuji. A kromě baseballu jsem si nechal poslat i nějaký basketbal, kde je vlastně teďka fenomén a francouzský podkošový hráč Viktor Wembanyama a pokusím se vytáhnout jeho rookie kartu z těch nejlevnějších možných produktů. Mám tu jeden hobby pack nových Hoops, 3 gravity balíčky, jeden value pack, takzvaný fat pack, ten mám trošku strach, prostě ty karty dostávají zabrat, ale tady by měl být ty nejlepší v prostředek, doufujeme, že jim nic není, a jeden value pack nebo fat pack Donruss. A potom jsem vzal Blaster, který jsem měl vyhlídnutý, co ho mají teďka v akci, a to jsou Optic 2021, ve kterých má rookie kartu můj oblíbený hráč Anthony Edwards, který mu mě přeju, který si myslím, že bude budoucí tváří NBA. Ale my teda začneme těma balíčkama. Začneme Gravity, Gravity Fit, což jsou vlastně takové retary, mělo by tam být 5 balíčků a mělo by tam být, myslím, žlutá paralelka, takže držte mi pěsti. Jdeme na to, jsem napětý. Tak, si vždycky ten hit na konci, to snad ne, takže ten. Tohle vypadají Hoops karty, jste mohli párkrát vidět. Pro ty, co neví, jsou to ty nejzákladnější karty, ale jsou pěkné. Peyton Pritchard, Mike Conley z Minnesota, Chet Holmgren, toho by se nám líbil o rok dříve, měl nováčkovskou sezonu. A tady je první roky karta. A to je Anthony Black, což je, myslím, 6 draftu z Orlanda. A je tu zelená, jestli právě jestli zelená, kluci měli zelenou, já jsem viděl na webu žlutou, tak jestli záleží podle toho, jaký je to gravity pack. A máme tu Simone Fontecchio z Utahu, což mi moc neříká, přiznám, že tak tolik nesleduju. A Anthony Black, je tady napsaný, kdy byl draftovaný, nebudeme se tím držovat, takže to je naše rookie karta Anthony Black. Takže šance třeba vytáhnout Wembyho na té zelené, fajn, tam je další dobrý nováčky. A tady to asi teda budu prozrazovat, ten Vimovi Koulibalyho. Je Jeru Holiday, ještě Milwaukee, CJ McCollum, Isaiah Mobley, Kevin Durant, náhradová karta, a teda Bilal Koulibaly rookie zelená. Poslední gravity pack teda otečím, nebo se pokusím otevřít, tak abychom neviděli to za ním, no, zároveň abych teda nepoškodil karty. A to bude ta karta, kterou hledáme, takže Gordon Hayward za Charlotte, Malik Beasley za Milwaukee, AJ Griffin za Atlantu a rookie karta Tristan Vukčević a Danny Green za Philadelphia, nejde naše zelená karta v dresu teda. Clevelandu a logo Philadelphia, kam se teda podle mě asi vrátil. Takže z gravity balíčku se nám Wemby nepodařil, my jsme tam 2 rookie karty nebo 3, jednu z toho paralelní. Tak zkusíme hobby, jsou tady dražší ty gravity, myslím stály 100, hobby je kolem 250 Kč. Takhle jsem si to roztrhnul, že si budu muset koupit ještě jeden, abych měl balíček. Takže, Tyrese Maxey, Kentavious Caldwell-Pope, Kenyon Martin Jr., Davion Mitchell, Bogdanovic, Jackson Hayes, nehraje moc dobře za LA, a rookie je Kobe Brown, a tady máme Ignition, Jaime Jaquez Jr., rookie, insert, Ignition, celkem slušný nováček, trošku se vytratil. Kobe Brown taky jsem už o něm slyšel, ale není to to, co bychom chtěli. Takže jdeme lobit do fatpacku, budeme doufat, tam, nevím, jestli tam jsou ty Teal Explosion, jsou nádherný karty. Tak,
Tohle radši střínu nůžkama, prostě nepoškodím ty rohy. To teda... Karty asi v pořádku, jich tam hodně a to nejlepší by mělo být uprostřed. Rudy Gobert, Lamelo Ball, McClung, dvojnásobný vítěz Dunk Contestu na soutěži ve smečování, což je dobrá fotka. Teď jsem viděl, že byl myslím zvolený MVP G League, ten nižší soutěže, pořádně jako NBA ještě nehrál. Kyrie za Dallas, a budeme se točit. Alperen Cengin. Tady máme Jalen Johnson, tohle bude otravný. Luke Kennard, Lauri Markkanen, Bones Highland a náš nováček je Tribute a je to Amen Thompson, což je dobrý nováček, takže tady spokojenost. Další je Jalen Pickett, no, přiznám se neznám. Moses Moody. Další nováček je Emoni Bates a máme Purple kartu a na ní je Johnny Davis. Tak jsou mi to tady musím mít lepší kartu a je to ta Teal Explosion a je to Davion Mitchell ze Sacramento Kings. Krásná karta, opravdu jsou nádherný, tak na tom chytit toho nováčka by bylo skvělé, bohužel se nepodařilo. Purple Paralka, taky nic moc jméno. Skyview, Zach Levine a opět Anthony Black. Greetings from Orlando, nováčkovská karta, to není úplně špatné. Herbert Jones, Curry, Wendell, Buddy Hield, Harrison Barnes, ještě jedna nováček, Dylan Koulibaly a Tribute, tak tohle je paráda. Nádherný záběr. Jedno z nejlepších smečařů nebo dunkerů, Vince Carter, to je parádní tribute karta. A tady Grady Dick, rookie karta, tak to je taky slušné jméno. Jeremy Sochan, KCP, Lillard, Johnson a Josh Hart. Takže to byly Hoops, tam se nám Wemby nepodařil, podařil se ale dobrá jména, jmen Thompson. Tak ještě poslední šance jsou teda Donruss, které by měly být malinko lepší, jsou takové, jsem se díval, takový divočejší mi přijde ten design letos. Mají aspoň nějakou ražbu teda, tady dole. Zaire Williams, Mike Conley, Michael Bridges, Tyler Hero, taky se budeme otáčet, Danny Avidja, Desmond Bain, Onyeka Okongu, Trey Murphy III, Domantas Sabonis, Darius Garland, Malachi Branham, Herbert Jones, Terry Rozier, Jordan Poole ve Washingtonu, Paolo Banchero, taky hodně dobrý hráč, myslím do budoucna, Steven Adams, Jalen Green, teďka rozehrál, Victor Oladipo, Anthony Davis, David Roddy, Russell Westbrook za Clippers už, super. Chris Levert a Trey Jones. Máme tam něco vůbec, tam velký peku Dieng. A naši nováčci je Maxwell Lewis z Lakers, tak to jsem ještě hrát neviděl. Jerry Walker. Tristan Vukčevič po druhé a Sadiq Bey je naše parálka. Tyhle ty Green Laser, no Sadiq Bey, slušný hráč, ale za Atlanta nic moc tým. Tady Bomb Squad, Damian Lillard v dresu Milwaukee je určitě fajn a Complete Players Kevin Durant. No, nepovedlo se. Bohužel, doufal jsem, že to padne, ale aspoň na té základní, která je jako docela dostupná. Ale bohužel se nepodařilo, nicméně pěkné karty. To je právě pro mě důležité, aby ten produkt byl zábavný, když nevytáhnete prostě ty nejlepší nováčky. To si myslím, že obojí splňuje a teď si teda dáme Blaster 2021. Teď budu asi trošku vzpomínat, co tam ještě za nováčky.
Tak si tam mají quickly, to načiníme možná potom. Jo, je stejný quickly. Edwards. A tam byl Lamelo. Lamelo Ball byl v té době ještě hodně vyhypovaný. A právě Edwards si myslím, že ty boxy, ty 2021 budou čím dál. Takže tam jsou krásné balíčky. Chlopty, který bychom se měli trošku více lesknout. Měli bychom teda doufat v ty parálky, myslím, že jsou růžové tohle toho. Tak jdem na to. Kvace, tady už dobré jméno hnedka na konci. My to budeme muset otvírat. Já to jsou vlastně kdyby Donruss ve variantě Optik. Něco jako upíčí platinum pro hokejové fanoušky, co se dívají. A Tyrese Haliburton je v tom ročníku, což je supermáno, takže to mám radost, že hnedka v prvním balíčku super rookie karta, Darius Garland a tady to je pár pod paralelka Stefan Curryho, kde ve fialové jedeme. Stefan Curry, Express Lane, paralelka a Tyrese, rookie karta. Ty rookie karty právě v tom baseballu a podobně jsou docela časté, že ten model převzal i hokej, že je udělali jako běžnější ty karty a že se po těch paralelních variantách. Takže Michael Porter Jr., J.J. Redick, který teď točí podcasty, Kmart Jr., rated rookie, jaký není špatný, a Winner Stays, Gary Payton, legenda spíš z Seattle, ale z Miami vyhrál titul 2006. Tady bez paralelky budeme tady mít hodně nadrobeno tady z těch lesklých karet. Julius Randle, další nováček je Zdík Náží a Bogdan Bogdanovič. Jenom tři karty v balíčku. No. To tam nebude nic chybět. Marvin Bagley třetí, Brandon Clark, další nováček, ale vidíte, už to má nějaké ty čáry na sobě, Vernon Carey Jr., to neznám, se přiznám, a tady máme Express Lane v té základní variantě, a ani Devin Booker za Phoenix. Tak, zbývají nám tři balíčky. Tak, Kyle Lowry. Tak Killian Hayes, což byl slušný nováček v té době, teď už tolik ne. Josh Collins a filová paralelka je Kevin Porter Jr. z Clevelandu. Logo Rockets, no, problémový hráč, problémový si říct člověk, ale myslím si, že už nehraje ani v NBA. Problémy se zákonem. Je Miles Bridges, Cam Reddish a další nováček je Elijah Hughes a krásný insert My House, tím mám rád, a na něm Anthony Davis. Super. Tak a v posledním balíčku nás čeká někde dobré jméno. Kdybyste chtěla toho Ant-Mana. Ano, mám stane, že to se nepráří. Takže Harrison Barnes, Pokuševský ruký, to by šlo. Tady Daniel House Jr. a LeBron James na insertu Splash, tak aspoň, že tak. Na LeBrona, Curryho, Antonio Davise. Jo, to by šlo. Za nějakou tisícovku, co to tam kluci mají teďka, tenhle Blaster, Killian Hayes, Kmart a Tyrese Haliburton určitě hit, co se týče nováčků, takže celkově to můžu zhodnotit kladně, myslím si, že lepší jak ty balíčky, určitě zábavné. A to byly basketbalové karty, pokud byste měli o něco zájem, napište na mé osobní sociální sítě Dubský Matěj, na Facebooku jsem jako Dubský Matěj, Matěj Dubský sběratel a grafik a na Instagramu mě najdete pod mým jménem, kde mám vlastně vystavenou na Facebooku nějakou nabídku ostatních sportů. Když bude web a teď si dáme soutěž, která je teda na hokejové boxy, ale
Pokud jste fanoušek třeba basketbalu nebo něčeho jiného, klidně se účastněte taky, pokud byste vyhráli, můžeme se domluvit na nějaké kompenzaci třeba ceny z basketbalových karet v podobné hodnotě basketbalového boxu. Jdeme si ukázat soutěž. To je ode mě vše, doufám, že se vám basketbalové karty líbily, ukážeme si možná ještě nějaký baseball, ale nevím, jestli to budu celé natáčet. Dejte klidně vědět, jestli vás tyhle videa baví, jednou za čas bych něco takového udělal, ale spíš jako nárazově, bych doplnil nabídku, něco málo si otevřel a pak se zase vrátil k hokeji. Mějte se krásně, ahoj.